Teďka v Mixer Show na očku, tak se budeme bavit o hokeji, protože tady máme zástupce Rytířů Kladno, hokejového týmu, který vlastně po 5 letech teďka je v extralize a byl to skvělý návrat, ale taky musíme vyzvihnout to, že to je docela dost taky díky tomu, že se vrátil Jarda Jágr, že jo, asi. Pánové, můžete se nám prosím představit, jenom aby jsme viděli, s kým teda máme tu čest? Tak já jsem jenom Jirka Kalá, jsem marketingový manažer Rytířů Kladno. A víceméně se tam starám taky trošku o provoz, jo. Je nás tam docela málo na to, co děláme, ale děláme to srdcem, takže nám to ani moc nevadí. To srdíčko tam je. Je to tak. Tak určitě. Já jsem Lukáš Udl, já jsem tiskový mluvčí klubu a srdíčko tam taky mám. Ano, správně. Chlapi, teď je obrovská událost i pro ty, kteří jako hokej úplně jako neholdujou. I jako věřím, že faninek máte taky mraky, ale prostě... Něco tam je. Jo, ale jak je sakryš možný, že se tam objevila celosvětová celebrita hereckých pláten Orlando Bloom jo. A jak je možný, že některý lidi tomu do dneška nevěří, co asi víme, tak jak se to celý semlelo? Začni ty asi, Lukáš. Tak ono to bylo tak, že v prosinci nás oslovila paní Hladíková, co dělá na filmu nebo na sérii Carnival Row. Producent pan Brett van Aragon, který má 2 syny a je původem z hokejového města Vancouver v Kanadě, tak měl zájem nás navštívit a setkat se s Jardou Jágrem a po zápase jsme to uskutečnili, všichni si to užili a já jsem tam tak naťuknul, jestli by nepřijel Orlando, který je hlavní představitel té série. Trochu jsme si mysleli, že to je taková science fiction, ale potom to Orlando natolik zaujalo, že teda přijel a v neděli sledoval utkání na stadionu. Jenom abych to doplnil, tak vlastně byli jsme pozvaní nejdřív k ním na seriál, na to Carnival Row, vlastně, ono je to takový celá UTN, kde se to v Čechách natáčí a viděli jsme ty kulisy a všechno, jak je to vlastně dokonale připravené, tak už to jenom pro nás byla taková přidaná hodnota a to, že jsme se tam osobně vlastně s normálním člověkem, Orlando Bloomem, pro někoho je to strašná hvězda, ale pro nás je to prostě normální člověk, jako každý jiný, který se k nám choval naprosto skvěle. To je skvělý. Ono to jde vidět, jo? Že je takový úplně uvolněný. Je pravda, že byl jako úplně poprvý takhle někde jako na hokeji? Říkal, že jo, my jsme se ptali právě i na Jaromíra a on je původem Brit a v Británii ten hokej, byť teď hrála Británie na mistrovství světa, tak není až tak populární. A on nikdy na hokeji nebyl ani v Americe, kde žije, takže byl to pro něj velký zážitek a říkal, že ještě asi někdy přijde, že ho to fakt bavilo a užil tak si to. To musí být obrovská čest, když vlastně hollywoodská hvězda jde poprvé na hokej na Kladno, že jo, a řekne, že ho to bavilo a že půjde znova, že jo. Je fakt, že když v Pánu prstenů šel k Mordoru, tam to bylo jako víc jako horký prostředí. Co třeba jako fanoušci na to, protože já když jsem viděl fotky, tak samozřejmě letmo si řekneš, to není on. Tak my jsme byli docela připraveni na to. My už jsme tam měli i různý jako jiný star, že jo. Samozřejmě Jarda je star nad star, ale i ostatní lidi, jako třeba premiéry a různý velvyslance z různých zemí. Měli jsme tam dokonce i Mossad, který tam běhal po té hale, kterýmu jsem asistoval, aby měli nějaký různý pozice, prostě kdyby někdo chtěl ostřelovat jejich lidi. Takže už jsme jako na to, jako je to extrém, ale jsme na to připraveni, jo. Takže a když přišel Orlando, tak jsme věděli, že například nesmíme zahlásit takovouhle osobnost v první třetině, protože by se třetí třetiny nedožil, jo, ten člověk, to by ho tam zabili ty lidi, jo, jak by si chtěli vyfotit a všechno. Takže už takovýhle věci máme jako nějaký produkční nacvičen a myslím si, že náš tým udělal docela dost pro to, aby jsme to zvládli, tuhle situaci. Ale ta otázka asi jako napadne každýho, teda vy jste to tady řekli, že byl v pohodě. Opravdu byl jako úplně, jako choval se hezky, prostě žádný maníry. Ne, my jsme hlavně to chtěli pojmout tak, aby si to užíval, jo? Aby to nemělo něco, aby jsme z něj jako neždímali žádný rozhovor a podpisy a fotky, aby to prostě bylo přirozený, aby si ten zápas užil a šlo nám o to, aby se k nám vrátil. Jo? Není to jen v Orlandovi, chceme to i u všech lidí, aby přišli k nám na zimák a aby se hlavně rádi vrátili. A chlapi teda klobouk dolů. Dobrý. Kluci, ale když už teda rozebíráme ty osobnosti, jaký je Jaromír Jágr šéf? Si začnu. Upřímně. Tak dneska měl třeba dobrou náladu, ale soud nikdy nemá. Dneska je středa. Jo, počkej, ale. Takže středa je v pohodě. To je zavádějící. Včera jsme hráli v Hradci Králové, tam jsme teda prohráli bohužel a to neměl dobrou náladu, ale tak jako myslím si, že je spousta lidí, co mají šéfa mnohem jako, nechci, on je přísnej hodně, ale furt prostě je jako, já si nemůžu stěžovat na něj jako šéfa. No nemůžeš, no. Nemůžeš. Nemůžu, možná se dívá, ale i kdyby se nedíval, tak bych si nestěžoval. Je hodně přísnej, musím říct, ale chápu moc dobře, proč to dělá, jo, protože má nějaký vybudované jméno, chce, aby ten klub fungoval a ten klub má sám o sobě už nějakou historii.
a nechce prostě tak, tady takovýhle věci jako promarnit, když to řeknu. Jo, a tak trošku máme s Lukášem a s kolegama nůž na krku, protože když vám napíše Jarda Jágr špatný reference, tak se úplně nikde jako moc nechytne. Jej, máte hokejku na krku. No. Chlape, a třeba co se týče jako jeho působení na ledě přímo, dokážete jako takhle vyslat nějaký svůj názor na to, jak dlouho to bude, protože my věříme, že to bude do nekonečna, že jo? Prostě, že Jarda prostě bude dál hrát. Tohle století, že ještě to aspoň tak vydrží. Tak co myslíte vy jako profici? Kluk jako bývalý komentátor, co mi k tomu řekneš? No, on se nechal určitě slyšet, že by chtěl do těch 50. A já si myslím, že to je reálný, za pár dnů oslaví 48, tak ty dva roky ještě by mohl dát, a hlavně je hrozně příjemný, že vlastně furt je rozdílový hráč. I když někdo říká, že vlastně je to možná způsobený tím, že už česká liga není na takový úrovni, tak já si to nemyslím. Myslím si, že on je fakt tak výjimečný a takový hráč se narodí jednou za život, prostě za generace. Takže já přeju, ať ještě tu hokejovou radost dává nejen našim fanouškům, ale chodí na něj i vyprodaný haly vedle, a to je hrozně hezký vidět. Jako. Je pravda, já jsem byl třeba v Plzni se podívat hlavně kvůli Jardovi, taky mě zajímalo, takže jako super zážitek. Ale Kladno bude hrát doma vlastně teďka v pátek proti jednomu nějakému týmu a my záměrně neříkáme, který tým to je. Ano, můžete hledat nápovědu třeba na webu rytířikladno.cz, jo, to je přesně jasný, to je, tam se podívejte. Máme spoustu užitečných článků. Ano, přesně tak, i fotek určitě a tak. No, ale máme tady teda lístky a máme tady i nějaký merch, takže určitě se ozdobíte pěkně. Takže napište nám přes webový formulář Očko.tv, jaký teda soupeř čeká Kladno. Teď pátek. Pátek. A za chvilku budeme teda s chlapama z managementu mluvit dál o tom, jak to tam celé probíhá. A tři výherci teda půjdou na Jardu a na celkově na ten zápas teda zadarmo, dostanou tomu ještě nějaký dárky. A teď jdeme na tu SMSku a jo, Očko, zahrajte Wide on V s McLemorem pro všechny, co makají ve fitku jako já. Renča podepsaná. Rytíři Kladno už vlastně teď v pátek v 18 hodin, tak budou hrát doma, budou hrát proti HC Energii Karlovy Vary, takže ze západu Čech přijedou hrát proti vašemu týmu. To byla i soutěžní otázka, ptali jsme se na to, proti kterému týmu, a správně odpověděli tři lidi, Jan Ševčík, Monika Záhorová a Petr Jakubec, a vyhrávají vstupenky na tenhle zápas a taky ještě nějaký merch Rytířů Kladno. Tak, teď se pojďme bavit o extralize a o tom, jak ta trnitá cesta probíhala a jak to vidíte teď dál, protože jste tady, je to tam, jsou tam velký naděje určitě, že jo, co teprve fanoušci. Vlastně to playoff pořád je ještě ve hře, což je pro vlastně začátečníka po 5 letech celkem super zpráva, a vypadá to, že teda když to všechno dobře dopadne, tak jo. No, ano, akorát teď máme teda sérii 4 proher, ale je to furt reálný, no, akorát je potřeba se odpíchnout do toho a věříme, že v pátek to zlomíme, tuhle nepříjemnou sérii, ale furt primárním cílem zůstává nesestoupit zase zpátky do první ligy, takže playoff by byla opravdu přidaná hodnota pro nás. Co se týče vašich odchovanců, tak tam už určitě prošlo dost men. Tak jeden takový pán je jako celkem známý po světě, že jo. Když by třeba někdo chtěl mít takovýho Járu doma, tak jde to? Můžou normálně jako se vám nějak ozvat nebo dát k vám jako mladý borce? Malý hokejista, tak ono se začíná si už od raného věku někdy, ne? Konkrétně třeba já jsem začínal od 5 let, ale už víceméně začíná bruslit třeba kolem 3 let. Fakt, jo. Jsem neuměl ani chodit, jsem se učil chodit, no. je to tak, někdo neumí chodit, někdo už bruslí, no. Prostě to, někdo se narodí s bruslema na nohou, jako třeba Jarda, někdo. Ale vlastně Český svaz ledního hokeje vytvořil takový koncept, jmenuje se to Pojď hrát hokej, který má úspěch po celé České republice, a jde o to, že vlastně se svolávají mladí lidi, mladí kluci, holky, pro to, aby šli hrát hokej a pro to, abyste to vyzkoušeli. Jo, vlastně dotujete i výstrojem, a to znamená, že vy vlastně nemusíte mít žádnou výstroj, nic, přijdete na zimák. Vyzkouší si to, jestli to dítě baví nebo ne. Jo. Protože je takový mýtus, že hokej je drahý sport. A je to dražší sport, ale samozřejmě není to nic úplně jako nezvladatelného. Ty začátky vždycky, ať už od svých kamarádů nebo od kamarádů z týmu, se dají koupit nějaký brusle nebo cokoliv jiného. Dobrá, je tam nějaká vize celkově pro klub? Něco, co teď jako vidíte úplně, že tak to bude, prostě jdeme za tím? Tak vize je tam, jakoby Jarda sám říká, že tou vizí jeho je vytvořit úplně novou generaci, podobnou ročníku, kolik to bylo, 87?
Až 8. Až 9. No. Jo, kde byl vlastně odchovaný Tlustý, Pavelec a Rolík, Voráček. Jo, nikdo zapomenu. Taková ta generace, která se pak povedla, který vyhráli poslední vlastně mistrovský titul juniorů v Čechách. Hele, kluci, je pravda, že já, když jsem se bavil, s kým jsem se bavil, tak vždycky, hele, já až budu mít dítě, tak ho dám na hokej, pak bude hrát v NHL, bude nám vydělávat peníze. Tak seriál Lajna je taky pěkný, že jo, tam jsme to sledovali a smáli se, jak to tam pěkně je. Takže tyhle ty dny, jenom ještě, aby jsme se vrátili, ty dny, kdy můžou přijít rodiče s dětma a děti si to můžou zadarmo vlastně vyzkoušet, půjčit si výstroj, tak máte teďka někdy v nejbližší době? My jsme teďko měli právě tu akci Pojď hrát hokej, kdy k nám přišlo 64 nových dětí a 20 už co už na tom Pojď hrát hokej bylo. 64 nově se zaregistrovalo, což jako je dobrý, hodně dobrý číslo. A tahle akce probíhá dvakrát ročně, teď už byla po druhý, ale i přesto máme na našem webu informace o tom, jak probíhá nábor. Máme takzvanou školičku bruslení, která probíhá každý týden dvakrát a tam vlastně to jsou úplný ty začátky. Vlastně další krok po Pojď hrát hokej, anebo kdo nepřijde Pojď hrát hokej, tak jde rovnou na tu školičku, tam mu všechno vysvětlej a máme všechno na webu, takže... Dobře, takže Rytíři Kladno, CZ, samozřejmě určitě i další sítě. Přesně tak. Chlapi, my vám strašně moc děkujeme, držíme nestraně pěsti, ať vyhraje lepší. Děkujeme. Správně pozdravujte Jardu. A... jo, ať mu to střílí. Tak, budeme. Tak, a mějte se super a děkujeme moc. Děkujeme za pozvání. Tak budeme hrát muziku. Honza, jestli jsem se nespletl, chtěl zahrát song pro všechny, takže jdem to tam mrsknout. A cože to hrajeme? No to člověče, dead song. No, dead. Dead, all dead. No jasně, já jsem viděl jenom dead, tak jdem na to.